Já vás vítám v tarotskopu na rok 2021. Tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás na svém YouTube kanále Všechny barvy života Rajneeshe Pranapati. Jsem kartář, mistr reiki učitel i dalších jiných energetických systémů. A tady jsem proto, abych se s váma podíval na to, co vás čeká v tom nadcházejícím roce, nebo pokud se díváte až v roce 2021, tedy v tomto roce. A budu používat karty podle své intuice, nevím, které to budou, ale chodilo mi připravit si už teď v počátku vícero balíčků. Jako první mi chodí si tady míchat Anděle Hvězdného Avalonu. Zatímco tak budu dělat, tak bych chtěl jenom upozornit, že tarotskop je siderický, tedy je to 13 výkladů pro 13 znamení, hadonož je tady navíc, takže za chvilinku uvidíte takový seznam, ve kterém zjistíte, jaké znamení jste, není to jako v tom klasickém. No a uvidíme, co karty budou chtít odhalit. Chce se mi vykládat se zenerovými kartami, a tak možná tady v počátku vytáhnu pro všechny své odběratele a ty, kteří právě na tento kanál přišli, vícero karet, které nám nadhodí jakoby téma toho nadcházejícího roku. A pak už se podívám pro každé znamení, co ho čeká, co ho nemine. Pokud byste chtěli, tak na mém webu www.rajneeshpranapati.net si můžete objednat videovýklad, nebo si můžete objednat na osobní konzultaci, nebo můžete využít mé online poradny. Pokud máte rádi dálkové procesy, dálkovou péči, dálková zasvěcení, tak tam naleznete také široký výběr z těchto věcí. No. Takže by už Rajneesh začal vykládat. No, zůstala mi v ruce karta Cexeviela. Cexeviel. Já vám ho tady asi takhle dám, ať se na něj můžete dívat. Karta říká, buď svou vibrací, buď k sobě hodný, rozhodni se dnes, nauč se mlčet. Vše je důležité. Lásky plný přístup ke všem, duše se probouzí, si pod ochranou 59 andělů Hvězdného Avalonu Aubezayade i 72 andělů Shemhamphorash. No a abych pravdu řekl, tak Cexeviel je vlastně anděl Hvězdného Avalonu, který zprostředkovává nejvyšší ochranu. Takže se zdá, že všichni tu ochranu budeme potřebovat. A chodí mi, když tady držím tu kartu v ruce, že si o ní taky budeme muset žádat. A zřejmě ten rok 2021 bude vybízet mnoha situacemi k tomu, že se nahoru a k tomu pomyslnému neviditelnému budeme obracet víc a víc. A ještě mi pod tou kartou chodí, že ta ochrana se nám lezíde nebude jako líbit, že nás vlastně bude držet v určitých situacích, ve kterých, než pochopíme, že je to ochrana, tak nás to bude trošičku jako nervovat. Tak to ještě tenhle ten aspekt. Protože je Cexeviel takovým vyjednávačem, tak je vlastně napojený i na anděle Shemhamphorash. A vzpomeňte si na Shem, který se vkládal do hlavy golema. Takže řekněme, budeme probouzet nějakou sílu. Teď mi chodí vzít zlatý kartopád, vytáhnu jednu kartičku a propust to, co k sobě vážeš. Vyměníme. Propust to, co k sobě vážeš. Zdá se, že budeme v tom roce 2021 všichni propouštět víc, než si myslíme. Chodíme, že tam je nějaké lpění na určité cestě,
na určitém řešení, lpění i na určitých lidech a zřejmě to budeme nuceni propustit. A opět se vrátím k Csikszentmihalyovi. Je to vlastně určitý druh ochrany. Takže se nemusí všem třeba podařit zachránit nějaký vztah. A naopak ho budou muset pustit, aby se ulevilo duši obou. Chodíme vytáhnout padlého anděla. Tak jdeme na to. Kam nás to posune? Padlý anděl Máťa. Padlý anděl Máťa. Ten je hodně o tom navrácení se do přítomného okamžiku, o radosti z života tady a teď. A je to o tom nebrat ten život tak úplně vážně. Naopak využít jakýchsi šancí, přechodných šancí k tomu, abych se uvolnil, abych se zrelaxoval. Je to takové jako užívání si toho života takový, jaký je, bez toho, aniž bych se snažil vymítit ze svého života všechno, aby byl vydezinfikovaný, tak tady je to jako trošku naopak. Dovolím si neumejt nádobí, dovolím si zapálit cigáro, dovolím si dát panáka a dovolím si oslavit s přáteli třeba nějakou úplně běžnou věc, kterou bych normálně přešel, jakože není důležitá. Je to takové jako radování se s přáteli, pobývání s přáteli a radování se z těch vzácných okamžiků. Ze hvězdných poselství. Kam vedou tvé kroky? Kam vedou tvé kroky? To je otázka. Zvlášť, když tady máme tu ochranu toho Csikszentmihalya, tak se zdá, že si máme ujasnit, kam ty naše kroky vedou. Ale když se vás ptá to hvězdné poselství, tak u toho Máti hrozí jedna věc, že se jako zasekne. A on hledá inspiraci v lidech okolo, takže je možné, že vaše kroky povedou třeba i za lidmi, kteří vás inspirují, ne ve smyslu, že byste následovali jejich cestu, ale z jejich cesty si vezmete něco, co aplikujete do svého života a vy tím ten život trošičku víc nakopnete. A co se týká karet jak nahoře, tak dole, tak nám tady vychází karta soucitu. To je velmi pěkná karta. Ten soucit se bude v nás probouzet. No, a princip nahoře je zevnitř ven, princip dole je zvenčí dovnitř, syntéza je vjem a výsledek je soucit. A ten princip nahoře, to je něco, co se po nás bude chtít. Jít zevnitř ven, dát ven to, co nosím uvnitř sebe. Můžu schovávat svoje světlo, můžu schovávat svůj soucit, můžu schovávat svou laskavost, můžu schovávat, jakože si to živím jenom sám pro sebe a teď to budu potřebovat jako dát do praxe. Jo, zevnitř, ven. Takže doteďka se mluvilo o soucitu, teď budu soucítit. A ty situace mě k tomu povedou. Stejně tak Csikszentmihalyi říká, že je potřeba láskyplný přístup ke všem. Protože duše se probouzí a očividně se bude probouzet nejenom duše druhých, ale ta vaše bude o sobě dávat hodně vědět. Jo. No a na závěr mi ještě v té první části chodí vytáhnout kartu Grožňanského mystéria, aby jsme se podívali, co tam je za vliv z hlediska karmy. Máme tady prázdné dveře. A možná, že se nemusím ani dávat prázdné dveře, které vlastně říkají, že nebude mít tak úplně cenu zkoumat tu minulost a chyby,
které jsme v minulosti udělali, ať už toho současného života, anebo toho minulého. A prázdné dveře vlastně i zapovídají. A tam mi chodí zase ta spojitost s tím Cexevielem, protože když si dáme takhle vedle sebe, jsou to takové vlastně portály. A ne vždy je cílem se dostat skrz ten portál na druhou stranu. Já můžu zůstat stát před ním v pokoře a v úctě a počkat si, co skrz něj vlastně přijde. Tak. No a teď se už můžeme podívat na jednotlivá znamení. Takže užijte si to. Kozorozy, já vás zdravím, vítám vás u vašeho čtení. A už to nebudu zdržovat a pustím se do toho. Kozorozy zrozenci od 19. ledna do 12. února podle svědecké astrologie. Jejich vzkaz pro rok 2021. Tak se na to podíváme. Mám takový jako dojem, že některé věci budou mít velký spád ve smyslu toho, že se budou dít pohromadě. Necítím tam v tom roce 2021 nějaké velké odklady ve smyslu toho dění. To znamená, rok začne a věci se začnou dít. Ty věci, které se budou dít, budou vyvolávat silné jako emocionální reakce, ale ty budou vždycky jako zastaveny těsně před tím, než by mohly vyjít ven. Je tam velká sebekontrola. A přesto jedna z těch věcí zacloume jakoby s vámi víc než obvykle. A právě proto, že to není věc, kterou byste mohli nějakým způsobem plánovat nebo ošetřit, nebo s ní nějak naložit. Je to věc, která vás vyvede z míry, protože to bude pomyslná poslední kapka. Ale když tady hovořím o kapce, tak to zní jako něco velmi fádního. Tady je to spíš, že v partnerské rovině, nebo v osobní, v kolegiální, v pracovní, po zdravotní stránce. Tam všechno, jako kdybyste měli ošetřený a najednou přijde něco do napjatého období. Co znamená, všechny tyhle ty oblasti se v jeden moment jako kdyby nadechnou k tomu, aby se něco vyřešilo, vznikne tam jako velký stres. A ten velký stres, řekněme jako jaký papiňák, jo, najednou pukne, protože k tomu ještě navíc přibude věc, kterou jste nepočítali.
s kterou jste nepočítali, nešlo s tou věcí počítat, pokud byste nebyli předvídaví. Jakože ve smyslu hodně, hodně předvídaví. Protože tady je to navázáno na osobu. Osobu, která je do vašeho života nastrčená jako takový pomyslný blbec. Jo, když si řeknete, že tady už to nemůže být horší, tak vám tam ten život nastrčí někoho, kdo skrz svou nedostatečnost, lidově řečeno blbost, roznítí jako to okolí, jakože on bude ten vítr, který rozfouká všechny ty jiskry. Rozfouká je tak, až vznikne jako požár a ten požár bude neuhasitelný. A ten moment bouchne ten papiňák. Je to v podstatě jeden nesouladný element. Můžete si to i představit, že vyrazíte na nějakou dovolenou. Já nevím, pod stan, nebo na motorky, nebo do hor na kola, na běžky. V kterýkoliv období si vyberte a v té skupině, ve které vyjedete, se objeví jeden, který to celý vlastně jako rozbije to vniveč a vzniká tu otázka proč. Něco jako, aby se posílila víra. Víra ve spojení. Takže je to vlastně chyták pro celou tu skupinu, jestli se tím nechá vlastně takhle rozhodit, anebo jestli se stmelí naopak. Já tam i cítím pracovní kolektiv, třeba na nějakém team buildingu, nebo a úplně vidím, jak někdo vstoupí do firmy, ve který máte zaběhnutý kolektiv. A teď to tam začne prostě lítat ze strany na stranu. A já tam vnímám jako napětí, jo, že to napětí tam pořád roste. Ale proto jsem hovořil o té předvídavosti. Museli byste být hodně, hodně předvídaví, abyste dokázali tomuhle zamezit. A skoro to vypadá, že jste ze svého středu chtěli už někoho vyloučit, nějaký jiný rušivý element, který teď se ukáže jako zásadní, jako stmelující, a vy si nasypete popel na hlavu. Že vám dojde, že jako ta skupina jste byli úplně mimo mísu. Což vám odhalil ten jeden jediný nastrčený element. Takže je tam taková jako hodně silná energie pokání v tom roce 2021. Hodně sypání popele na hlavu. A pozor, tady se hovoří o jako jedné události a já ji tady cítím jako cyklickou, opakující se. Takže kozorozy si budou muset dávat pozor na své soudy, které budou vynášet nad ostatními lidmi. Pojďme se podívat do tarotu. Hmm.
Je to jako energie šikany. A já pod touto kartou často říkám energie dvojité nebo trojité šikany. Proto říkám, že se tady něco třikrát opakuje. Ve zdánlivě stabilním prostředí nebo ve zdánlivě harmonickém prostředí probíhá forma šikany, vynucování a přichází někdo, kdo to má celé jako vyléčit, vyřešit. Bude pomyslným ostnem ve všech těch situacích, kterých se to bude dotýkat. Protože jedna věc je, že se ty věci budou dít třeba i doma. Útlak dětí nebo útlak rodičů dětmi, to je to jedno, je to obecný výklad, tak v práci a zejména v korporátech. No, chodíme vytáhnout ještě sebeliny kartičky. Jako je tam nějaký nastrčený muž, mužská postava, která bude druhé rozčilovat, protože bude odrážet vlastně jako zlomyslnost v tom svém zrcadle. A zejména tak bude činit ženám, ženy, které se budou snažit zachovat svoji tvář tady v tom případě s kapou. Obrátí se pomluvy proti ním, šikana proti ním, všechno se jakoby obrátí proti těm ženám. A pak je tady jako hodně velké souzení, co se týká financí. Podle toho, kolik financí ten člověk má nebo nemá, jak se oblíká nebo neoblíká, jak je vybavený nebo nevybavený, zakrývá se tím vlastní nedostatečnost. Tak pozor na to. A co se týká toho postnu, tak ano, aby se vyrovnaly energie, aby došlo k pokání a k zaléčení. To mi dává smysl. No a pak tady vytáhnu jednu kartu z karet truchlení, co se vám jako otevře. Výčitka Bohu. Když už nic nemůžu nikomu vyčíst, vyčtu to Bohu. Takže kozorozy budou mít velký problém s výčitkami v roce 2020. Buď to budou obracet na své kolegy, nebo na své děti, nebo na svého manžela. A když už to nepůjde nikam jinam, obrátí tu výčitku nahoru. Ale pozor, ty karty v tom základu už jsou jako obrácenou energií, obráceným tokem proti vám, protože Bůh tuto energii jakoby nepřijme ve smyslu, že by vám dal za pravdu. Jo, mě tady chodí, že se vám ta energie, kterou tam posíláte, tu výčitku, vrací v plné destruktivní síle. Tak pozor na to. No, tak takový je vzkaz z karet pro rok 2021 pro vás. Snad to někomu pomůže. Dobrá. No, radženější mohl to teda udělat jako veselější. Mohl to teda jako vyložit líp. Jo, čtu z karet. Co vidím, to vidím. Poperte se s tím, jak můžete. Pa.